Pokoj vám, sestry, bratři, milí přátelé. Zdravím vás a zvu vás k přemýšlení nad tématem, kdo je Bůh. Jak můžete už vidět tady na tom pozadí za mnou. A nemám odvahu říct, že to vystihnu plně. Ale chtěl bych aspoň část té biblické představy zkusit vystihnout. A kdo je tedy Bůh? Jeden ze základních pohledů je následující. K tomu ukázání, jaký je Bůh nám, nebo kdo je Bůh, nám poslouží text z první královské z 8. kapitoly, kde se Šalamoun při zasvěcení chrámu modlí mimo jiné těmito slovy. Což opravdu bude Bůh sídlit na zemi? Vždyť nebesa ani nebesa nebes tě nemohou pojmout, tím méně tento dům, který jsem postavil. A přece pohleď, Hospodine, můj Bože, na modlitbu svého otroka a na jeho úpěnlivou prosbu a vyslyš volání a modlitbu, kterou se dnes tvůj otrok před tebou modlí. Kéž jsou tvé oči otevřené k tomuto domu, nocí i dnem, k místu tomu, které si vyvolil. Šalamoun se takto modlí při té, když zasvětil chrám, když udělal místo pro přebývání Pána Boha, což pro Izraelce bylo důležité. Je to Boží cíl, Bůh bydlící s lidmi. A on přitom v té modlitbě začíná tím, že říká, bude Bůh opravdu bydlet na zemi? Toho to nemůže pojmout, to jakékoliv obydlí. Ten Bůh, v kterého věřím, je neomezitelný, nepojmutelný čímkoliv konečným. Je prostě vyšší nad tím, jinak by to nebyl Bůh. Možná by šlo říct, že je to ta nejvyšší možná skutečnost. Ale zároveň tu staví další věc, že ten postoj, který k tomu Bohu má, přece pohleď, Hospodina, můj Bože, na mou modlitbu. Je to partner v dialogu, kterého jde nazvat ty. Nejen ta skutečnost, kterou nepojmu, nemůžu ji zvládnout, ale také ten, kdo je mi partnerem. Komu to všechno můžu přinést a kdo má nějaký zájem o mou situaci? Vždyť je to ten, který vyslýchá, ten, který má otevřené oči a vidí. Ten nepojmutelný, ten převyšující, ten mocný je tím, kdo má zájem o mě. Dá se teda říct na základě toho, že můžeme Hospodina Pána Boha vnímat jako skutečnost všech skutečností. Komu jde vzhlédnout a vnímat jej? Koho jde volat a hledat? A myslím, že to je jedno z důležitých míst a poznání, kde jde začít rozumět tomu, kdo je Bůh, aspoň trochu. Že na jednu stranu je tím, kdo mě naprosto přesahuje, a na druhou stranu je tím, kdo se mnou komunikuje a s kým jde komunikovat. A který se tím chce nechat poznat. A podle toho, jak se tu Šalamoun vyjadřuje, tak to navíc s námi myslí dobře. A u toho pojďme dnes skončit. Dej, Pane, ať zažíváme tvou dobrotu, velikost i to, že jsi nám partnerem, který má o nás zájem. Amen. Děkuju za pozornost.